Vítejte v Krakorošově vlogu. Dneska si představíme tenhle super vysavač. Je to vysavač, který je koupený z Lidlu. Stojí 599 Kč, což je velice nízká cena, tak jsem byl zvědavý. Jelikož máme doma kočku a potřebujeme pravidelně tak zhruba třikrát za den vysávat a nechce se nám vytahovat velký vysavač. Je krabice, ve které byl koupený tenhle vysavač, mají ho ve třech barvách. V zelené barvě, ve žluté barvě a v modré. Nám převedl zelené, jak jsme si koupili zelené barvě. A já vám teďka převedu, jak se vysává za sucha a následně za mokra. Pak si trošku rozebereme ten vysávač, podíváme se, jak se to čistí, jak se to rozebírá, v podstatě nějakou tu malou údržbu k ním, jak se to nabíje a tak dále. Pojďme teďka na vysávání. Teď si ukážeme, vezmeme si trochu steliva a ukážeme si teďka, jak dokáže tohleto stelivo vysát. Tenhle ten vysavač z Lidlu. Pojďme na to. Tak, vidíte sami, že na podlaze nezbylo vlastně vůbec nic. Já vám ještě ukážu, jak hrubé bylo to stelivo. To stelivo bylo zhruba takhle hrubé. To znamená, že nebylo to úplně to jemné stelivo, je to to hrubší stelivo, aby je ta kočka neprášila, když vyjde z té její toalety ven. I tohleto hrubé stelivo tento vysavač vládne, takže pro účely, naše účely, to znamená účely vysátí steliva od kočky, je si myslím tento vysavač úplně dostačující. A teďka ukážeme si, jestli zvládne vysát vlastně takovou kaluž vody. Pojďme na to. Sám jsem na to zvědavej. Krása. Paráda. Víte, že na podlaze není vůbec nic. Krásně to vtáhlo do toho vysavače a všechno máme vlastně teďka vevnitř, v té nádobě, která vlastně dokáže pojmout až 150 ml. Takže super, zvládlo to takovou kaluž. Parádní, jsem spokojený. Teď si ukážeme v podstatě to, jak se to čistí, jak se to rozebírá a pak si ukážeme, co ještě máme vlastně, co ještě k tomuto vysavači Lidl přidal za příslušenství. To bude jako poslední část tohoto testu vysavače Silvercrest. Pojďme na to. V této části videa si řekneme něco o údržbě tohoto hrubšího vysavače na mokré a suché vysávání značky Silvercrest. Takže tady tím čudlíkem zmáčkneme, odklopíme nádobu, kde vlastně je uchovaná ta směs, ať už voda nebo
nebo to, co potřebujeme vysávat, nebo prach, nebo to střevo pro ty kočky. V této části vlastně je uložený filtr, který je složený ze dvou částí. Toto je jedna část, kterou můžeme umýt. A tady je ten samotný filtr, který je ještě uložený v takové plastové krytce. Ta krytka má tady dva otvory a jinak ze spodu je uzavřena. A je uzavřená z toho důvodu, že když budete vysávat vodu, víno, cokoliv, tak do tohoto vysavače můžete nalet maximálně 150 ml tekutiny. Pokud by tam bylo víc, už ta tekutina dostane nad hranici těch otvorů, dostane se do toho prachového filtru a samozřejmě z prachového filtru do motoru. Jo, sem do motoru, což by bylo asi docela průser. Takže na to pozor, opravdu maximálně 150 ml. A radši pro jistotu bych s tím vysavačem nějak nesloumal, když tam bude ta voda, ale prostě vysál to, vyklopil a vylil. Tuhle část se vysype, umije. A tady vlastně ty dvě části, tady je ten prachový filtr, který má dookola těsnění. To těsnění sedne tady na tu plastovou, na tu druhou část. Jak to zaděláte. A teďka jde o to, dobře a kvalitně vlastně dorazili až na ten, až vlastně, co to jde, tam jsou takové dorazy, takže na ty dorazy a zatlačí. To gumové těsnění má vlastně těsní tady tu stranu po obvodu. Pokud by se to pořádně zatlačili, tak ta guma vám nebude těsnit a ta voda, kterou tu tekutinu, kterou vysajete, tak vám zase teče do motoru. Takže důležité bezpečnostní upozornění, důvodu bezpečnosti, prostě pořádně zatlačit, aby vám ta guma pěkně sedla a vlastně těsnila. Já podle mé zkušenosti je lepší prostě, když to máte nasazené a vysajete tu vodu, tak s tím prostě nějak necloumat, vysát vodu, spíš to mít v této poloze, samozřejmě zase vysáváme, jo? Takže držet to v této poloze. Držet to v této poloze, po vysátí té tekutiny prostě to zjít, vyklopit a vylít a vysušit. Žádné překlápění a celá ta voda fakt opravdu dostane do toho motoru. Tak, to je vlastně u držby všechno. Já vám děkuju a uvidíme se u další části. Čus. Pojďme k poslední části tohoto testu ručního vysavače Silvercrest na suché a mokré vysávání. Tato část se bude zabývat příslušenstvím k tomuto vysavači. Takže je to samotný vysavač, je to samozřejmě nádoba, kde jede voda nebo to, co vysajeme. Tak, pak tady máme nástavec, který slouží na mokré vysávání, ten nástavec je z gumy. Tady máme nástavec například do auta, když se potřebujeme dostat do míst, je to dlouhý nástavec, když se potřebujeme dostat do míst v autě, které jsou prostě nejlépe mezi sedáčkama, to jsou většinou takové místa, které jdou špatně vysát. A ten nástavec je opravdu super, je dlouhý, víte sami, má nějakých 10 cm, možná trošku víc, takže se opravdu dostanete do míst, které potřebujete vysát. Takže super, za mě super nástavec. Další věc, je to bez nástavce, to vysáváme klasicky, jak už jsme dneska vysávali, prostě stelivo a další jiné věci. Říkám stelivo, protože my to máme pro vysávání stelivo pro kočky. Tak, dále k tomu vysávači je návod. Samozřejmě v češtině. Tak, pak tady máme dobíjecí stanici. A k tomu bych řekl, my tenhle vysávač můžeme dobít dvěma způsoby. Buď v této dobíjecí stanici, kdy v podstatě vložíme vysávač do dobíjecí stanice a vysávač se začne nabíjet. Jedna věc, tento vysavač nemůže být v této dobíjecí stanici, která je zaplá v elektrice pořád. Pokud se to nabije, doba nabíjení je zhruba 5 hodin, takže po nabití by se mělo odpojit. Takže buď to nabije v té nabíjecí stanici, anebo lze to v podstatě odpojit. No.
odpojit a vlastně tuto část vložíme do vysavače a vysavač budeme nabíjet. Při nabíjení tento vysavač bliká červeně jako nabití zeleně, ale to už se došlete příloze, to vám teďka nebudu vysvětlovat. Další poslední věc, která k tomu je, to je tento dobíjecí stavěn můžete přidělat na zeď, jsou tady dva otvory a Lidl k tomu přiložil dva vrupy a dvě moženky. Takže to je všechno z tohoto. Takže to je všechno k tomuto testu vysavače Silvercrest na suché a mokré vysávání. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud se vám líbilo, děkuji za sdílení, děkuji za odběr Krakonošova vlogu. Jak jinak, než Krakonošova vlogu. A uvidíme se u dalšího videa, možná podobného testu. Ahoj!